Oh, you just do extra on this lesson. You yeah. Ze zvědí už jsem toho nedělal za zvědí a to bylo 12 dní, někdy jsem nedělal dílu za zvědí. A ty zase zvládí kulače za zvědí. Yay! A on dneska to bude takový. A zjistil jsem, že Fasekedy Beach, main ten, tak to je jenom copyright nutý. Což je skvělý. Takže jo, užijte si hudbu a jdeme to. No, vy se už ji užijete, že hudbu dám. Na to vám jdeme. Jo, je to jo, já a to jim čas. Tomorrow is so...